Pro mě osoba ještě naživu. Johnson down. Ty krávo. To je pičus. Ale what the fuck, kamu to co je prostě tady toto, vole. I ten typek by byl na sračku stejně jak já, vole. She a fucking fan. I get bread, all these fucking bands. I was 7 years old. Budou střílet, vole, na pojel. Vedle mě, vole, pes, ten nějakej zeď. Víča, tak je stří. Jde mi po pedečku, který letu si. Počívaj, sámo, já jsem nasypil do toho vrtulníku. Zdravím tě okolo Vagos. Zdravím. Chcete sa niekto preletieť troška? Neviem, dá to počúvať. Jaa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 a
Co ti jebe? No tak to nic, vole. Nás zramovali, a kurva. Ale dobrý, podívejte, já bych potřeba, abyste kontaktovali pana Zbasivena. Kdo to je? Zbahnivena, vy mu taky tady takhle komulíte jméno, jo? Já jsem mu vždycky říkal Zavčiven. Pardon. Ne, jo, naskrt. Kdy pozná. Jo, tak nic, no, co se dělat. No, každopádně, víte, kde mi najdete. Máte taky takový oček, kůň. Jo, já mám hlavně pisky takový. Pisky? Jak dva řízky? Obu, no. Můj známý by tomu řekl pračka na čuráky. Pračka na čuráky. A je to možné. Ale ono to je sexy u ženských třeba. Duckface. Chápu, chápu. To není duckface, ale prostě hubu jak pračku na čuráky. Jej. Dobrá, dobrá. Zdělaj. Dobrý večer, Speedy. Dobrý, můžu pomoct? Pokračujeme Les Lagunas Boulevard. Tam severně Heavy Avenue. Jenom 47. Tak to nic. Fakt bych nikam nedel. Záda. Vím, že to ještě jelo. No. Takže ta prdala, ale... teda hadička tu byla jen rozjebaná, hej? Yes. Ale podvozek to má dobrý. Jako, asi hej no. Vzadný nárazník, kámo. A zaujímalo, či je to benzín alebo nafta. Podle mě je to plyn. Myslíš, že to má priame vstrekovanie? Tak to nevím. Myslíš, že to je čipnuté?